kružnice kruh, cvičení dvě, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Tak se podíváme na první tvrzení. Průměr je větší než poloměr. Tak to si musím nakreslit. To si musím nakreslit, to z hlavy úplně hned nevím. Takže abych mohl mít kružnici, musím mít střed a já si to jenom udělám nákres. Čili jestli to bude šiška, tak se na mě nezlobte. No, tak, připomíná to kružnici. To teď nevadí, jestli to je přímo. Já si potřebuju průměr a poloměr. Takže průměr. Vzpomínáme, co je průměr. Průměr to je nějaká úsečka, která prochází středem a protíná tu kružnici ve dvou bodech. A ta vzdálenost těchto dvou bodů AB. Je ten průměr, který značíme, myslím, že D. Jo, je to tak. A teďka to máme porovnávat s poloměrem. Ono už to tady je slyšet. Polo, poloměr, to je vlastně jenom ta vzdálenost poloviční od středu k tomu bodu, který leží na kružnici. A to se značí R. Takže když to tady takhle porovnám, no tak to červené, čili průměr, je větší než poloměr. Ano, je to tak, vybírám křížek. Jdeme dál. Kružnice může mít více středu, tak to teda ne. Každá kružnice má pouze svůj jeden jediný střed. Nekřížkují. Poloměr kružnice značíme písmenem R, tak teď se nám hodí to, jak jsme tady O tom povídali. Poloměr R, tato vzdálenost, vybírám, ano. Průměr značím písmenem D, zase se vracím k tomu, co jsme tady už říkali. Tato vzdálenost A opravdu ji značíme písmenem D, kružnice je plocha, tak to pozor. I když tohle byl jenom náčrtek, tak to je jenom čára. Jenom čára, která má vždycky stejnou vzdálenost od toho středu, plocha. Kdyby to byl kruh, ale kružnice ne. A poslední tvrzení: Vím, jaký je rozdíl mezi kruhem a kružnicí. No vím to? No samozřejmě, že to vím, protože kružnice je pouze čára, kruh je plocha. Dokážu rozlišit? Ano. A kdo ještě ne, tak si to nekřížkujte. Podívám se hlavně na ty první tři, jestli jsem dobře vybral vybral. Takže co jsem se tady naučil? Naučil jsem se to, že vím, že průměr je větší než poloměr, umím pojmenovat poloměr a umím pojmenovat průměr a dokáže rozlišit kruh od kružnice, protože vím, že kružnice je pouze čára a kruh to je i ten vnitřek. Čára a ten vnitřek. Dobrý. Umíte to i vy? Jestli ne, puste si video ještě